Počkej, nahrávám, jo, tak je tady druhá část. Mně se to vyplo, mě někdo volal a natáčím to z telefonu, takže tak kde jsme skončili? Průběh životů. M jako já, 15 životů, D jako on, 10 životů a skončili jsme u vykládání této mocné karty 1-2 s transformem na 3-5, teda na 4-5 a může hrát tady No, Češek. tak já už jsem si musel líznout. Takže za 2 many si sem dávám krásný 2 humany. Ale to je jenom jeden spell, takže se s nima rozlučovat nebudu. A co tady ta karta? Takže počkej, jaký jsou to? Že tady celkem plný je. Human. No. Tak to stopni. Ne. Já jsem pro ně musím tady. Jo. Hvězda, Tak, už je tady. A z těch hvězda se stává čestky. Se stávají. Je to prostě magor. Matěj. Co je? A vykládám další kartu a všem bytostem... Hej, ty jsi řekl moje jméno, ty žebráku. No, hraj. Všechny bytosti stávají 2-0. Do konce kola. A protože jsou 2 spily, tak se hezky vrať. Ty vole, no takhle si mě pěkně podělal. Protože teď tím útokem a tady tě nic nezmůžou v jmenový podobě. Právě ne. Obzvlášť, když tady to jsou teď... Tady to jo, ale. Je to? Tak Raz, můžeš. 2, 3, 4, 5, 6, no 6. Můžeš. To vem. Tak sdělej zautoč. Tak jo. 6. 8-6. 8-6 dokonce. Ty jsi to hrál jenom proto, aby se mi transformovali zpátky. Zoli. Za 16, jo. No, jo. Nemají trample. Tady toho můžu obětovat. Za 8 do mě projde, mám 7. Můžu? No tak líznul jsem si tuhle kartu, jen zakládat nebudu kvůli těm vlkodlokům. A to tvé, to bude asi Počkej, ne, já na to peču. 2 many. Ne, já to vlastně nemůžu, já jsem obětoval tam toho v podstatě. Můžeš, ne? To jsem žebrák, ty. To jsem hrubě nevychytal. Další. Tady ta chyba mě zabije. 107. Ale ta jedna bytost mě zabije, když to nebudu ničím blokovat. To je krás. Já to video snad ani nedám, protože prohraju. Tak a jdu do tebe 7-7, 2-2 a 7-7. Jo, no tu 2-2 tě nezabiju, tak se z toho blbej nejsem. Raz, 2, 3 many platím. Platím flashback. U Wild Hungru. Tady to je 7-6. Počkej, to je kolik? 3-1. 7-6. 7-6. Blokuju ti jednu tu tvoji hvězda. Tak je chci. Já vím. Tady to je 7-7. A ježiš, já budu muset obětovat jedna to teď je to 6-6. Čekaj, tady to dá dohromady za 6. Tady s tím nic nezmůžu, měl jsem to vyložit. Sakra. Vyjdu tohle. Tu 2-2 nechám projít, mám 5 životů. Můžu, dík. Jo. 3-4, zase se netransformuje. Krečo, škoda. Se mnou to jde teď z kopce. Proč je to jenom do bytosti? Teď je tvoje nějaká silná část, ne? Hackraiden. Můžeš. Prostě vím jak na ten balík. A čí byl? Takže na druhou stranu čí byly ty elfové. A čí byly ti vyfové? Jo, pravda. Ti byly moje. A čí byl ten tvůj modrý balík? Čí byly? Jenže ty elfy jsem teď dost upravil, jsou lepší. Ještě takže potom deklistu, jo, kdyby něco. 1-1 golema, takže je to zase 7-7. Hej! Ne. 2, 4, 6. C. Oni si neubírají, takže je to pořád 7-7. Tak je to 7-7, ne. Tak 7-7 furt. A co? Těm líp, ne? Aha, ten není auto. As. A to je 3-6, takže půjdu do tebe. Tady tím jmenem. Dramatický záběr z toho. Jmenem a tady tím life. Tak jo, mám 2 životy. Ne, tady to. Tady to? Máš 3. Ty vole, můžu.
No, Land, ten mi zachrání život. Já seš háj. Nebo ne? Jo, je vaj. Tak, pokračujeme. Tady nadchází moje smrt. Takže pozor lidi. A mě jen tak nezabiješ. No ty vole. Ne všechny zemiče. Do tebe nebo do bytostí? Do bytostí pod mou kontrolou. Košile vypadá jak pyžamo. Tady z toho záběru. Jinak do tebe. 1-1. Jo, platě manu, tapu je to 2-2. No, 1-3, 2-2 a... Ne, tak to je to na 1-3, ne. A to už... No, tady Marvel by to by mě ještě zachránil. 7 blokuju Andienky, teď je 102. A to zabijem tady tu. Ne, počkej, ne. A jo, musím. Tebe. Dostávám ještě 2 životy a jdu do tebe. 2, projdu do tebe 2. Já mám 1 život. Se mi teď nepřijde bytost. Ty já už myslel, že tímhle to zakončím. Můžu, dík. To bych nechal ještě tady toho. Můžeš. Jo, tak jo. Ještě jsem vyložil tady dalšího Afflicted Deserter. Tak. Land. Takže musí pro něj dojít 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, tak to projde. Útočím úplně všim. Kromě toho. No to asi musím chránit. Cípá. Jeden. Tak. Počkej. Tak. To je mrtva. Tady to jsem neblokoval. Nemám na to bytosti. To je jedno, ne, prostě jeden damage blokoval si zabij. jsem tuhle. Mám 0 životů. Hezky nám. Takhle dopadl tento duel. No co? 12-0. Tak, čau. O vítěz nepozdraví. Hajzleru. Čau. Cigán.